Nemá cenu na dvojku zatím. Ať se rozjeď znova. Rozjeď se. Trošku plynu. Tu jedničku tam furt máš, ne? No a teď jde jedničku. Zmáčkni pedál, spojky. Spojka. A k sobě. Doprava a k sobě. A pomaličku pouští. A tady nemusíš plyn mačkat. Jo? Když je to skop. Pojď ke mně, já tě nafilmuju a nezajeď mě. Dobrý. A ještě je zásada nedržet spojku moc dlouho, ona se opotřebovává, jo? Neutrál máš, pustíš. Takže spojka, jednička a jedeš. O, ty jsi sem, sem, můžeš. Dobrý. Dobrý. Tak ještě jezdí. Já bych, jako dvojku se bojím, na dvojku nebudeš jezdit, protože to jede už docela rychle. Tak a jeď tamhle dozadu, nahoru. Nevím. 30, 40. To nejde. Dobrý. No, musíš trošku plynu dát. Zvlášť do kopce. Z kopce ne, do kopce ano. Protože jste dvě. No. Jeďte ke mně, ať vás nafilmuju. Tak ještě jednou tam a zpátky jeden domů. Ještě k hnoji.